Krásný večer, vážení a milí posluchači. Máme pátek 15.5.2020, krátce po 18. hodině a já vás vítám u našeho seriálu s Monikou Pilony. Vedle mě sedí Martin. Martine, hezký dobrý večer. Večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Já také zdravím Moniku. Voláme Itálii. Itálie, slyšíš nás? Slyším, všechny vás zdravím, večer. Samozřejmě. Dobře, teda spíš podvečer, no ještě není tak pozdě. A už se nám pomalinku blíží ten nádherný čas v červnu, kdy bude začátek léta a kdy se to zase bude lámat zpátky a bude se čas zkracovat. Ani na to raději nechci myslet, ale to je o létě, o tom, že léto spousta lidí trávilo v Itálii, dovolené u moře, tak to už je pryč. Ale situace není nikdy tak špatná, aby nemohla být ještě horší. Moniko, jak to vypadá u vás? A já jsem slyšela, že v Itálii jsou jakési dekrety, kde se má udělovat povolení nebo legalizace migrantům a má se jednat o tisíce a statisíce migrantů. Co se tam děje? Vy máte ministryni zemědělství a víš, mně to tak přijde, že ty ženský, oni prostě v té politice, oni tam víc dávají city než zdravý rozum. Jak to vypadá tedy? No, tak to si načala dobře. Ano, v Itálii máme ministryni zemědělství, jmenuje se Belanová, Tereza Belanová, a její manžel je z Maroka. Aha. Tak, je to samozřejmě člověk, který se začal angažovat nejdřív teda jako ve sběru, že jo, v zemědělství přímo jako manuální pracovník, načež teda se dostala díky nějakým syndikátům přímo jakoby do těch syndikátů a tak se dostala prostě do tohoto postu, když teda samozřejmě byla, nebo je samozřejmě, když to tak řeknu, zase jako levicově založená, že jo, protože to je právě ten problém té demokratické strany. Ona je teda přímo v té straně Renziho straně Italia Viva, což je vlastně útržek, že jo, který si teda Renzi stáhl z té demokratické strany, protože ho tam už nechtěli za šéfa a on hrozně moc chce tím šéfem furt být. Takže tohle to je naše ministryně zemědělství, která dokonce i vyhrožovala, psalo se o tom několik dní, že když jí nedovolíme zlegalizovat 600 tisíc migrantů, takže prostě praští jako tím postem toho ministra nebo té ministryně teda a což by nás samozřejmě, těšil. Nás ostatní, jaksi vůbec netrápilo, naopak, ale bylo nám jasný, že k něčemu takovému nedojde, protože ta výplata je tam opravdu jako zajímavá, takže to byly jenom výhrušky takový, ty, jak oni umějí. No, citový vydírání. Přesně tak. A to byl její od začátku, každopádně její funkce, to byla její priorita, vyloženě se starat pouze o migranty. No, takže demokratická strana a Itálie Viva, Renziho strana, chtěli, aby teda se v tom dekretu zlegalizovalo teda co nejvíc těch nelegálních migrantů. Řekli, že to je vlastně z toho důvodu, že nemáme sílu, která by teď v tom období, kdy se má sklízet na polích zelenina nebo ovoce, že jo, ze stromu, tak že nemáme ty síly a že je prostě potřebujeme. Takže to byla to jejich výmluva s tím, že samozřejmě oni jsou ve vládě s pěti hvězdičkama, který jsou teda stále pět padajících hvězd a právě lidi už, když se dozvěděli
o tomto, co se chystá, co se týče té legalizace těch stovek tisíc migrantů, tak už jako i takový ten chabej zbytek začal opravdu vrávorát a tak si teda řekli, že to nějak jako zkusej, aby si je udrželi a dali teda tam nějaké podmínky, aby teda ty legalizace byly navázané nebo vázané přímo na ty práce v tom zemědělství nebo práce třeba u těch chovatelů dobytka. No a myslím, že tam napsali teda i práce jako starost teda od důchodce anebo úklidové služby nějaký. Takže to jsou ty kategorie, kam teda spadá vlastně ta jakoby legalizace nelegálů. Je to daný teda do několika, no, ještě bych teda chtěla říct, že tím pádem, když je to teda vázaný na to zemědělství, tak se počítá s tím, že v tom zemědělství je tady asi 200 tisíc přibližně teda na černo lidí, který jako sbírá, jo, jako sbírači, takže by se to teda asi mělo týkat tak přibližně tohoto počtu. Každopádně jsou tam kategorie teda, co se týče teda migrantů, který nejsou nelegální, ale ztratili práci, což se samozřejmě mohlo stát i těm, kteří pracovali díky například právě té pandemii covidu, že jo, tak ty mají možnost pracovat a má se jim teda, může jim ten, kdo jim dá práci, tak ta může prostě udělat zaměstnavatel. No. Mm-hmm. tak jim může udělat smlouvu až na 6 měsíců, kde teda budou pracovat legálně a v těch 6 měsících si teda musí potom samozřejmě i na potom najít práci. A tak jako to bych jako řekla, že je docela i, dá se říct, věc celkem logická. Jedná se o ty lidi, kteří pracovali vždycky. No a spadají do toho teda i ty Italové, kteří dělali na černo, že můžou být legalizovaní, že se teda tomu zaměstnavateli nic nestane, takže aby se jakoby vytáhlo z té šedé zóny prostě něco. No a potom teda ty nelegální migranti, kteří teda v tom by jako chtěli začít dělat, že jo, tak samozřejmě budou mít teda nějakou tu legalizaci vázanou teda na tu práci. No. Každopádně to jsou takovýhle jakoby základní, ono je to velice komplikovaný a bude se to samozřejmě dál řešit a nabíde to v platnosti samozřejmě v momentě, kdy teda to vyjde, ten dekret v Gazeta Nacionále, že v těch národních novinách a potom se teda bude řešit dál jakoby teda v parlamentu. No, k tomu se váže i teda k celému tomu procesu, kdy to teda díky ty Belanové vlastně se protahovalo o týdny, že jo, a bylo potřeba řešit okamžitě, tak tam teda, když oznamovala veřejně teda, že jo, v televizi, to teda jako, že se prostě podařilo nějakým způsobem nějaká ta legalizace, jako, jo, tak se tam prostě jakoby začala ronit krokodýlí slzy, jo. Takže to nás úplně znechutilo, jak ona tam mluvila o tom, že to, co měla ona nejvíc na srdci, že jo, tohle ty migranty prostě, aby jako mohli teda být zlegalizovaní a tak dále. Jo, to je přesně to, co se stalo vlastně v roce 2011, kdy ministryně Fornero uronila slzu a řekla důchodcům, že prostě si budeme muset všichni utáhnout opasky a nakonec vlastně vyprodukovala úplně nejvyšší nezaměstnanost a nejhorší důchodovou reformu v historii. Mm-hmm. Takže tohle to jsou dvě prostě... No počkej, Moniko, který teda
jsou fakt škůdci. No, teď jsem si vzpomněla ještě na třetí Italku, Federica Mogheriniová, ta taky plakala. To bylo kvůli, no, kvůli tomu, že těch migrantů už je takhle hodně a myslím ve Švédsku, že mají problémy, že je nemůžou tolik brát, tak ona tam zaplakala, tak, no. Tak prostě ty Italky... Říkám, to je ta stejná sorta, jo, ano. Ale vždycky šlo prostě úplně nešlo nikdy o zájmy Itálie pro Italy. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano, to jo. Je pravda. Takže to je prostě ta sorta právě, která patří k té demokratické straně, že jo, k těm socanům, nebo že jo, jak jsem už vysvětlila předtím, ta Viva Italia, Renziho, že jo, což je vlastně stejně kus demokratické strany tady. A prostě to jsou oni, to je jejich styl vydírání citovýho a já nevím co všechno, že jo. Jo, to je skoro jako, bych řekla, proletaria celého světa se spojil, tak v současné době ta levice vypadá jinak, není to proletariát, ale oni se pod taktovkou Séreše a jemu podobných se nám tady spojili. Ano, přesně tak. No a aby toho v Itálii nebylo málo, že jo, tak máme tady jednu takovou zprávu, s kterou nás teda budou krmit ještě hodně dlouho. Tak se, jako samozřejmě, tak řeknu to takhle, je to dobrá zpráva z jedné strany a to, že se vrátila 25-letá holka, jmenuje se Silvia Romano, asi po 18 měsících, co byla v Africe, tak se vrátila domů k rodičům. Ano. A tady je, a to je ta dobrá zpráva, jelikož se teda jakože přežila a že teda je u těch rodičů a přejme jí samozřejmě dlouhý a šťastný život. No, potom jsou tam samozřejmě okolo toho, aby jsme to vysvětlili, věci. Za prvé odjela do Afriky, aby pomáhala v jedné neziskovce s tím, že chtěla být nějakým způsobem užitečná, tak si vybrala samozřejmě, že bude pomáhat v Africe, tak tam nějak hlídala děti někde ve škole s tím, že nic jiného tam jako speciálního jako neuměla, to, jako, že to byli inženýři, doktoři nebo kdo umí prostě vykopat studnu a tak to jako ne. A to sami jako odborníci říkají, že tyhle ty, co tam chodí si na takový ty prázdniny a chodí se tam a myslí si teda, jako, že to jsou že pomohli celému světu tímhle, tak je to akorát právě tamto nebezpečí, že skončí jako objekty vydírání. No, takže i tata Silvie, Silvia, pozor, ona už se jmenuje Silvia, ona už se jmenuje Aisha. No. Jo, takže ona byla 18 měsíců někde v té Africe. S nějaký ty tajné služby, že jo, agenti byli v tom i turecký tajné služby a všechno možné jí teda našli a zaplatila se asi 4 miliony eur těm teroristům, u kterých ona byla. Vrátila se se zeleným hábitem přes ty africké nějaký šaty s takovým tím hijábem, který, nebo já nechci se splít, abych to zase ten oblek špatně nepojmenovala, ale je to zelený barvy a mají ho žihadistky. Mm-hmm. Hezký. Jo, takže a za žádnou cenu, když teda jí přivezli na ambasádu do Somálska, do Mogadiša, tak tam v žádném případě si ho nechtěla ten hábit ze sebe sundat a hádala se celou dobu i s těma vlastně, který jí vezli potom následně
tím dalším letadlem až teda do Itálie, že si to prostě nesundá. A teď řekla, že jí teda pomohlo samozřejmě to, že pochopila jakoby Korán, že se tam učila z Koránu, že se naučila trochu arabsky a že se k ní všichni chovali moc krásně, že byli velice ličtí a že byli opravdu milí jako, a že se necítila jako, že by byla nějakým způsobem teda nějak jakoby držená vyloženě nějak jak to mám nějakým říct? Násilím. Násilím, dá se říct, jo. No, takže přijala teda islám. A proč se vracela? Svoji víru a změnila si jméno na Aishu, na tu, jak všichni víme, manželku Mohameda. Takže ona reprezentuje teďkon toto vyznání. Moniko, proč se vracela? No, to si taky všichni říkáme, samozřejmě. Už se nějak jako proneslo, jako že jí chybí Kenia, tylo, tam, kam ona jela. No, ale to, že prostě vlastně celá tato akce, která když se teda vyhledávala těch 18 měsíců, tak včetně letadel, ubytování, že jo, těch agentů, který hledali, který pátrali, všech těch výplat, že jo, měsíčních a tak dále, tak to je vlastně to stálo, nás to stálo přes 10 milionů. Ano. Z toho teda 4 miliony šly vyloženě tomu těm teroristům, který potom dokonce tam bylo nějaké vyjádření, což je absolutně neskutečný, že teda jako část bude použitá na výzbroj a potom na nějaké ty služby vlastně těm svým lidem a tak dále. Tak si každý říká jako to bylo zakázané, že jo, mezinárodně vůbec jako dávat peníze za teroristům, za jako na to, aby vraceli ty lidi. Ano. Protože tím, že se přestali dávat peníze, tak se přestali díky vlastně strašně moc častý únosy. Ano, ano. Mně to připomíná jeden případ tady u nás. Byly to dvě Češky, mladé holky, které se vydaly pomáhat někam do Afghánistánu, Pákistánu, někde na hranicích, je tam zajali. A samozřejmě dopadlo to podobně, byli v tom zajetí s tím, že žádali ty únosci výkupné od státu. Tady stát jim zaplatil, tehdy i prezident Miloš Zeman s tím souhlasil, že je potřebné podpořit ta děvčata. Děvčata se vrátila a obě dvě měly hidžáb. Anča a Hanča, ta jedna ano. Dokonce tady pracuje někde nebo pracovala na Kladně, já jsem ji teda nikdy neviděla, ale obě dvě nosily hijab, zvláště teda pak ta jedna a ta se pokusila vrátit se zřejmě ke svým únoscům. Oni ty holky se taky zamilujou a samozřejmě, že se toho využije a co by potom si neužívali s těma svýma únoscema ty peníze, které dostali od státu. Tak mi to připadalo celé, protože myslím, že tu Hanču někde chytili na hranicích a teď nevím, někde myslím, prostě v cizině. V Turecku někde, ano. Já bych k tomu dodal, takže to je podobná situace, stejný scénář a opět teda Italové daňoví poplatníci platí takovýhle nesmysl a to ještě nevíš, jestli teda ta dotyčná se tam nevrátí a nebo, to, teď mi to připomněl jeden italský film, jako bude chovat. No jasně, přesně tak. Já bych je jenom to... řekl jenom jednu věc k tomu, ano. Že my jsme tady měli v uvozovkách štěstí, že ta jedna teda údajně nekonvertovala na islám a pracuje v České republice, ale ta druhá je samozřejmě ztracená a co se týče tý... Ale my nevíme v současné době, no, co dělají, to o tom, nevíme, to už se vůbec nepíše, v podstatě jasně. Je to pasé. No.
No a tak jako jsme říkali teda, že to je další vlastně další program státní televize, co se týká pořady o této dívce, protože teď dlouho, že mi chyběla Greta, že jo, ta se pomalu asi zřejmě vrací, že jo, ale tak potřebovali další nějaký program, tak teď budeme mít Aishu, jo, který samozřejmě v žádném případě nepřeju nic špatného, naopak, ale tak jako tady si říká člověk, jestli tam, jako jestli jsou opravdu tak blbí, nebo jestli opravdu všechny najednou z ničeho nic tam jo, mají ten stockholmský syndrom, anebo prostě, za, jo, protože jo. Když si myslíš, jako, že si chceš zachránit život, no tak člověk, jako já osobně, kdybych se někam někde dostala, určitě ne teda to, že budu někam líst přes neziskovku, ale člověk nikdy neví, někde prostě někdo někoho, chlap, tak aby si přežila, tak se konvertuješ i na cokoliv, že jo, ale v tu chvíli, jenom aby si přežila, ale v tu chvíli, kdy ty se prostě odtamtud dostaneš, no tak to hodíš a spálíš, viď, ty hadry do popa, protože to není tvoje, to nejseš to ty. Vlastně my jsme přišli o Sylvii, nebo odjela tam Sylvia a vrátili nám Aishu, ta jako vevnitř, co se týče toho myšlení, tam už ta Sylvie není, tam je prostě ta Aisha. Takže je to, udělala tam, je tady obrovská kritika na premiéra Conteho a vůbec na to ministerstvo zahraničí, jak z toho udělali šarádu tady, jak prostě ukázali, že jo, tamhle honějí Itali, že jsou 3-4 vedle sebe a drónama a vším, aby prostě byli, a že nemají nějaký sociální jakoby že tam nemají ten metr mezi sebou a tam se všichni k sobě semknuli úplně neskutečně. Udělali tady reklamu teroristům, že teda hurá, už to zase znova pojede, tak teď si vyhlídneme někoho dalšího, že jo. Ale Moniko, už ten fakt, že ta vláda zaplatila 4 miliony eur v době, kdy Italové v mnoha případech nemají co do huby, tak opravdu. Já nevím, jestli teďka vůbec můžou vybírat ty kontejnery, co dělali dřív. Tam opravdu může, tam to hrozí hladomorem. Stát nemá žádnou koncepci, aby pomohl těm nejslabším. A tady na druhou stranu vyhazují 4 miliony eur kvůli nějaký káče, která se zamilovala. A já věřím tomu, že tohle celý je konspirace, kterou udělala a ona se tam bude chtít vrátit za tím svým, který jí takhle přemluvil, protože, hele, jako dovedu si to mladá holka představit, víš co, v současné době, ještě ti řeknu tolik, ona, kdyby, přesně jak jsi říkala, kdyby to dělal všechno na voko, tak hned sundala ten hijab, i když na druhou stranu, pakliže se dostaneš, jo, pakliže konvertuješ k muslimům a chceš odtamtud vystoupit, tak ti jde o život. No, to už to není jasný, jako to jednoduchý. To víme. Každopádně teda odmítla v jakýmkoliv způsobem jako si sundat to, jako nosí to i doma. Takže je to takhle. No, nakonec teda, co si budeme povídat, budeme jí vídat zřejmě často, protože spousta, řeknu zase levicových politiků i komunálních chce teda, aby jako chodila někde si povídat, vyprávět jako s těma o těch svých věcech a s těma lidma, jo, prostě... Bude symbolem doby. Bude symbolem, ano, přesně, bude symbolem doby a jako věř tomu, že ji uvidíme často. Teď už se zase ukazovala, že jo, někde je video z okna, jak tamhle někde mává a každou chvíli ukazujou, jako místo, aby teda, když by opravdu o něco šlo, tak ji měli prostě opravdu nechat být v klidu, vůbec to nikde tamhle v televizi neukazovat. Můžu samozřejmě napsat hurá, tak jako podařilo se jí zachránit, jo, a tak dále,
ale jako dělat s ní prostě nějaký symbol a hlavně ukazovat těm mladým, těm teroristům, jako že teda si tamhle můžou zase znova dělat nároky na někom jiným, tak to je opravdu spletený a vůbec hrozně se to teda zazlívá Kontemu, že z toho udělal takovej teatr, protože to opravdu, jak ty říkáš, když se člověk tady dozvěděl o těch penězích, tak opravdu těm lidem, kterým kručí v břiše, tak jako těm se to moc dobře opravdu neposlouchalo, nebo tady těm podnikatelům, který přichází naprosto o všechno. Jo. A teď tady přijde prostě video, kde ona se ukáže v tom svém zeleným žihadistickém hábitu a už to začíná, jo, a tam prohlašuje Assalamu alaikum wa rahmatullahi, nevím, jak se to čte, jo, děkuji, jako Allah, děkuji vy Benedí, vám, jako vás, to, jak se říká, velebí, nebo? No, vás prostě, to za to, že ke mně cítíte, že mi projevujete takovou přízeň, ten projev přízně, jo. Takže to i tam budeme mít prostě v televizi, kdy na nás bude prostě děkovat Aláhem, že jo. A já nevím, co všechno, no. Takže jako ne, fakt jako nechci o ní mluvit nějak vyloženě špatně, to není mým účelem, ale bohužel jako tady prostě mluvím o realitě faktu. A samozřejmě celá tato šaráda není jenom teda jejich vina, ale samozřejmě i té vlády, která tady je a vůbec celý ty to jednání a to, jak se vlastně tady ta situace těmhletěm dívkám, který nemají žádné zkušenosti, prezentuje a že se vůbec do té Afriky posílají. Jo? Takže to by měly být prostě vyloženě nějaký zákazy anebo s tím, že jedeš tam dobře, tak je to na tvůj prostě... Na tvoje riziko. Na tvoje riziko, přesně tak. No, bohužel. Takže tohle to jsou takový ty dvě nejvíc, co se o čem se věci. Mluví, jo? Tady o těch dekretech a o té Ajše. Ano. A co, jak to vypadá s neziskovými loděmi? No, je něco nového, Moniko? Loděma, tak ty, co jezdí autonomně, jak už jsme mluvili, teda z Tunisu a z Alžíru, tak ty jezdí dál, ale problém tady je dneska s těma, co přichází po pevnině. Ano. Máme obrovský problémy, jenom když řeknu teď 12.5. Se vlastně sebralo 160 migrantů v Trieste. Ano. To jsou lidi, kteří přišli tou balkánskou stezkou, kterou na Itálii míří 80 tisíc, nějak říkali, že jsou prostě že, lidi na té cestě, který chtějí jakoby do Itálie. Takže je to obrovský problém a přichází teda do Itálie ze Slovenska a nejsou to samozřejmě žádní, jak nám tady furt tvrdějí, Syřani, prostě jsou to Pákistánci a Afgánci. Ano. Což všichni víme, že, jo, že přesto Turecko jdou oni, to nejsou žádní tyhle se Sýrie, co utíkají, ale že to jsou opravdu Pákistánci a Afgánci. No tak teď, když už teda samozřejmě se jednou do té země dostanou, no, tak je to potom ale hrozně těžký se jich zase zbavit. Samozřejmě v dnešní době první věc, kterou musela teda prefektura v Trieste udělat, že musela vlastně v oblasti regionu Friuli, Venecia, Giulia, že, najít centra, kde budou muset být v takzvané 15-denní povinné teda karanténě. No a pak se to bude řešit dál, jenomže jako jak to vypadá, tak další jakoby přicházejí, takže dneska početně
nastal větší problém teda na severu země, na hranici teda se Slovinskem, a to asi teda bude opravdu hodně velký problém. Slovinsko se bránilo hodně právě přílivu, nicméně tam je otázka, kudy oni se tam dostávají, to bude zřejmě přes Chorvatsko, někde přes hory. No. Jo, tady tou cestou víme, že i v Srbsku tam byli v těch nějakých těch táborech detenčních, ale i volně po městech se tam pohybovali a už dlouhou dobu právě migranti, a to všechno je ta balkánská cesta, kterou pomáhá přikrmovat Erdogan. Přesně tak. A to je ono. A potom se stane to, teď je... teda zůstaneme u těch migrantů chvilku, že zaprvé se ti to teda v tomhle času, kdy pozvolně se snažíme nějakým způsobem vrátit do života a jsme všichni opatrní, a teď ti přijdou tyto lidé zdaleka a mohou ti vlastně přinést něco jiného nebo jinou formu, tak, která může být jinak agresivní. Takže samozřejmě lidi tady, co jsem četla na sociálních sítích, ty reakce na tuto situaci, ano, tak nebyla ani jakoby nějak, jakože by teda rasistická, jako co se týče a Afgánci a tohle tamhle, že jo. Ale samozřejmě teda ten odpor k té ilegalitě, samozřejmě, ale hlavně zase samozřejmě strach o zdraví v tom případě. A to, že tam ten strach o zdraví není teda dneska už jenom v tom, že by třeba na tebe mohli zakašlat, ale opět tady jsou častý pokusy o znásilnění a o nějakou agresi za účelem teda krádeže třeba a tak dále. Tak opravdu i toto je další téma, které se tady velice řeší. Uvedu příklad, viděla jsem, že teda v českých médiích proběhla zpráva o té znásilněné ženě z Nápole. Já bych mohla třeba tady například citovat případ 40-leté ženy ze Sardinie, která teda v oblasti Olbie běhala, dělala jogging v trošku odlehlé zóně, nedaleko vlastně obytné čtvrti. A tam byla znásilněna 16-letým Tunisanem, který v té chvíli měl být dokonce v detenci, jakoby v domácím vězení, měl, prostě byla na něj uvalená tato vazba. Ano. V centru pro žadatele o azyl v La Maddalena, a on byl venku, on se pohyboval venku, to je naprosto neskutečné, a ještě tam znásilnil 16-letý, že jo, to je něco jako ty sirotci, že jo, a ty děti, o kterých se chtějí sluníčkáři starat a brát si je, že jo, a znásilnil tam prostě tu ženu. To je absolutně neskutečný. No, měla by si ho vzít paní Šojdrová do péče. No, takže prostě se dostáváme zase k tomu, že oni jsou prostě jiní. Oni jsou jiní, u nich je ten vývoj vzhledem na ty jejich podmínky, kde žijou. Jiný, u nás jsou dospělí ty naše děti pozdějc, a oni jsou dospělí dřív, i když nemají těch ještě 18 let, chovají se podle toho tam, kde prostě vyrostli. No, takže je to tak, bych asi takhle o těch migrantech. Je to o nekultuře, nebo ta jejich kultura, to prostě je o něčem úplně jiným, to není civilizace. Jo. Víš, problém je ten, že Evropani tu civilizaci rozdesli všude možně a současně s tím
s tou civilizací přišly technické výdobytky, takže tamhle v Afghánistánu podobně v 60. letech tam byla, to byla vyspělá země. Já si pamatuju, že prostě vysoké školy, ženy tam chodily, žádný hijab, nic, prostovlase, tak to už je všechno pryč, ale do Afghánistánu tam prostě tam přišla válka, taky tam byli implementovaní džihadisti, Islámský stát, a právě teď se tam stal nějaký atentát, při kterém přišlo spoustu lidí o život, ženy, mámy, dokonce do porodnice se dostali a tam vystříleli porodnici, to byli členové Islámského státu. Takže to je to tak, že my, jako ta civilizace bílá, má se provinila tím, že umožnila tady tím rozvinutým, nerozvinutým státům, zaostalým, že ti lidé mají přístup k technice, ke zbraním, hlavně se jedná o zbraně, a že vlastně ano. Takhle zničili takový ten způsob jejich života v Africe, to samý, a tam už to trvá, bohu jak dlouho, v některých zemích dokonce jsou dětští vojáci, že to vlastně děti odmala se učili střílet. Je to takový zmar, který je ve světě. Dřív ten svět opravdu v těch 60. letech byl takový pokojný a hezký, ale co se děje teď, tak je, to je degenerace. Jinak to, je přesně, jak ty říkáš, protože já, co jsem měla možnost mluvit se staršíma lidma, který právě v těch 60. letech měli možnost cestovat, tak ty přesně vzpomínají na ten svět úplně s radostí, prožili tam nádherné chvíle, úplně cítili se tam bezpečně, byli tam samozřejmě naučení, že teda se budou chovat dle teda těch předpisů, které tam byly, že jo, samozřejmě, ale nebyly tam jako ty restrikce takové, jako jsou tam dneska. A jak ty říkáš, tam chodili v minisukních děvčata a žádný na sobě pytle prostě neměli. Ano. Tak jako některý z nich si mysleli, že teda než za poslední leta vůbec jako prokoukli, že ta situace je úplně jiná, tak ze začátku byli právě takový, jako, že teda pro tu migraci, protože ji znali právě z těchto těch do. Načež teda na vlastní kůži, nebo to viděli v novinách, nebo v nejbližším okolí, jak se ty lidi změnili, co je to záč, tak samozřejmě potom otočili, že jo. To je přesně o tom, o čem ty mluvíš. Bohužel se tam dostal zradikalizovaný islám, a to už je to poslední, to je hrob vlastně pro civilizaci a dokonce i pro evropskou civilizaci. Nechci být prorokem, ale špatným, ale teda chtěla bych být špatným prorokem, ale bohužel. Takže Moniko, my minule jsme vůbec se nedostali k počtům. Na ty čísla. Na čísla nová. Jak to teda vypadá se současným stavem, co se týká nakažených s COVID-19 v Itálii a s uzdravenými a také bohužel i se zemřelými, protože ono je to důležité to slyšet. Já sice ve zprávách načítám ty čísla, nicméně jsou ze včerejšího dne, takže ty máš úplně čerstvé informace a já chci, aby to lidi slyšeli, aby si uvědomili, že to není opravdu žádná legrace, že tady u nás se to trošku probíhá to jinak než v Itálii, ale je tady velké nebezpečí toho, že díky cizím pracovníkům, dělníkům, kteří sem byli přivezeni z Polska, z Ukrajiny a kteří měli být hlídáni a měli být dělány testy, tak se něco nepovedlo a v Mělníku a na Praze 8 v nějakých těch ubytovnách se šíří COVID-19. Nejhorší je ovšem to, že oni sem klidně mohli přinést jinak zmutovaný, daleko agresivnější nějaký typ toho koronaviru. Takže v tom vidím já velké nebezpečí, že by klidně mohlo z tohoto ohniska vzniknout zase další požár.
Máš přesně pravdu. A to jsem právě taky myslela i na těch, kteří teda chodí tou balkánskou stezkou k nám, že nevíš, co zdaleka právě ti mohou přinést, nehledě na to, že ty lidi mají, což je samozřejmě jasný, i mnohé jiné nemoce, že jo. A to znamená, že to, že z Afriky nám jezdí tuberkulóza, tak je prokázáno, že to jezdí i teda i z Ukrajiny. Ano. Tak vrátíme se teda k těm číslům. Takže kompletní číslo celkem nakažených od začátku je 223 885 a mluvíme pouze o pozitivně testovaných osobách. V tuto chvíli je pozitivních 72 070 uzdravených anebo poslaných domů z nemocnice na dozdravení domů je 120 205 a bohužel dostali jsme se na číslo 31 610, co se týče teda lidí, kteří v souvislosti teda s covidem to nepřežili, kteří zemřeli. Musím říct, že je opravdu tady snaha dělat mnoho testů, mnoho těch testů na covid, takže se tady ukázalo třeba na včerejšek, že se počet pozitivních o něco zvýšil. No, nicméně dnes to vypadá nadějně. Máme tady teda 242 lidí za posledních 24 hodin, kteří zemřeli. Tam teda jsme se dostali pár dní i jako pod tu 200 v to, během týdne. A za těch 24 hodin, co tady jsem měla ty další data, je na té jednotce té intenzivní péče méně, 87 lidí méně než teda včera, takže tam se to snižuje a dokonce i ty, kteří teda nejsou na té jednotce intenzivní péče, ale mají problémy, takže jsou v nemocnici, tak těch, která to bylo propuštěno za těch posledních 24 hodin 661. Mm-hmm. Takže, no, je více tam polovina problém, lidí se uzdravilo. Teda s tou Lombardii, mm-hmm. No. Ta Lombardie, ta má vlastně za těch posledních 24 hodin o 299 případů navíc. Ano. A za ní teda je Piemont se 137 případy, no a potom už teda jsou to případy, které jsou 54 Emilia Romagna, my třeba ve Venetu máme těch případů 44, no ale jsou tady třeba místa, kde teda nepřibyl nikdo, nebo přibyly teda jenom dvě nebo tři osoby, takže tam je to celkem slibné, ale jsou to samozřejmě místa, kde teda neproudí nějak jako průmysl lidi, nebyl tam ten takovej, ten mezinárodní jakoby shluk a cestování a tak dále. Můžeme si všimnout, že to většinou se týká právě těch míst, kde opravdu je to hodně průmyslové a kde je hodně práce a kam se jezdí za prací, jezdí se do muzeu, jezdí se na výstavy, na festivaly, na sportovní utkání. Tak. Ano, já jsem se ještě chtěla zeptat, jestli u vás si můžete nechat sami o sobě dobrovolně nechat udělat test, a eventuálně kolik stojí? No tak u nás, co jsem teda se slyšela, zrovna jsem o tom mluvila s jednou kamarádkou, která by se ho nejradši chtěla nechat udělat, protože ona právě se stará o jednu starou paní, jako
práce, že jo, ona je v důchodu, tato moje kamarádka, tak samozřejmě, co se týče práce tady v Itálii, která není, tak samozřejmě vybírat nemůže a je ráda, že teda má tu práci s tím, že se stará o hodně starou paní. A samozřejmě bych chtěla, tím, že chodí samozřejmě na nákupy, že jo, tak bych chtěla být tak nějak jako jistotu, aby třeba jí ještě nepřitížila, že jo. Takže byla hodně zodpovědná. Tak jsme se o tom bavili a u nás to vychází na nějakých 46 euro. 46 euro. No tak vlastně to je asi zhruba, když to řeknu, 1300 korun. Ale zase řeknu ti to jako, že to je tady, kde bydlím já, může to být samozřejmě různý, různý, protože ti laboratoře, že jo, nemají jednotnou cenu za ty, za to cestování. Jasně, já se ptám proto, protože tady bylo teď nějak odsouhlasený státem, že protože, aby se na tom nevydělávalo, aby to nebylo jako komerční záležitost, tak je stanovená horní hranice, myslím, asi 1700 korun a nějaký drobný, jo, právě pro firmy, které dovážejí, nebo pro lidi, kteří jezdí do zahraničí a mají povinnost si nechat tady ten test udělat, tak kolik tady budou platit a jaká je tam, jak je to zastropovaný. Já no, jsem už o tom... To je výborná informace zase, že to zastropili, tak to si půjdu najít, protože zrovna jsem měla tento dotaz včera na příští týden, kdy teda osoba pracující a mající i trvalý pobyt a všechno, i svého lékaře v České republice teda přijede zpět. Ano. A právě se mě ptal, kdeže je to místo, kde jsem teda říkala minule po tom, co si mi teda poradila, že teda laboratoř paní doktorky Pekové byla taková hodně, jakoby byla levnější teda než třeba ta, kterou napsali kliniku, kterou třeba napsala ambasáda, že jo, tam to vycházelo přes 3000, jo, jestli si tam k tomu potom přidávají třeba, že tam někdo na něm mluví italsky, nebo takhle, to jako nevím, ale to se mi zdá jako opravdu přehnaný. Já si pamatuju, nebo se domnívám, že to bylo před týdnem, jsem mluvila asi, že ty testy tam stojí 1240 korun a laboratoř je tady kousek od nás ve Zlonicích, takže z Prahy je to opravdu kousíček. Jinak příští týden, až budeme mít spolu pořad a budeme končit, tak vlastně o 19 hodin bude následovat pořad s doktorkou Soňou Pekovou, takže ta se k tomu určitě taky vyjádří. No tak to jsem ráda, teda to si určitě nechám zapnutý, protože jako se mi zdá jako osoba velice informovaná, a která opravdu nehledá žádný mediální slávy, a která samozřejmě promluvila velice objektivně po tom, co samozřejmě už ten covid testovala, takže nemluvila jako teoretička tenkrát na začátku jako třeba ostatní. No, my tady máme taky svoje herce, když si to tak vezmete, tak my tady máme x teda virologů, který tam tady dělají pomalu módní přehlídky, speciálně teda na státní televizi, kde všichni všechno vědí líp, ale každý to řekne úplně jinak. Takže tady máme podezření, že teda každý jako je zřejmě placený od jiné farmaceutické lobby, aby teda jako prosazovali je a že oni určitě teda tu vakcínu nějakou budou mít, jo, takže biznis a takovýhle věci. Načež je teda tady pan doktor, myslím, že se jmenuje De Volno, který vlastně léčí plazmou, ano, a je to úplně zadarmo. A byl několikrát v televizi, samozřejmě ho okamžitě začali kritizovat ty, kteří tam právě nepokrývají vavřínama ty ostatní virology, ale on si za to nevzal vůbec žádný peníze a řekl, že co se týče výzkumu, tak výzkum má být zadarmo a má být ve prospěch všech.
Ano. A ne dělat z toho nějaký biznis, takže to samozřejmě jako upadlo trošku jako tak jako do špatného světla. Dokonce se divili, jakože hned na začátku ani ministr zdravotnictví neoslovil, když prakticky mají tak obrovský úspěch, že vlastně tou plazmou vůbec nikdo nezemřel. Dává se to lidem, kteří opravdu jsou na tom hodně špatně, kteří už jako jsou buď teda na ty intubaci, nebo by na ní měli právě jako přijít, protože samozřejmě ty plazmy není tolik, takže se to nedává úplně hned každému. A opravdu nikdo nezemřel, všichni se z toho dostali, i lidi, kteří prostě vypadalo jako, že už opravdu mají na kahánku. A nikdo na tom nevydělal, vlastně plazma se daruje, že je to věc teda dárcovství, ale chtěla bych teda upozornit na to, co jsem si teda podrobně přečetla, že vlastně, co se týče, už minule jsem říkala, že tady taky, že jo, ve Venetu právě náš prezident krajský Zája chce, jako, nebo zařizoval, že jo, vlastně takovou jakoby banku plazmovou, že jo, jako dělají se apelace všude, jako aby lidi, kteří se z toho dostanou, aby hned jako šli teda darovat tu plazmu, protože ona dlouho v tom těle totiž nevydrží, jo. Ano, ano. Takže tam jako samozřejmě mezi lékaři, co jsem tak nějak jako si je poslechla, tak jako tam samozřejmě mluví o tom, že teda to bude z určitýho jaksi důvodu, že se to chová jinak, než by se to chovalo normálně, že? Ano, já si myslím, že to bude velice zajímavý pořád s paní doktorkou Soňou Pekovou i z toho důvodu, a když říká, že teda přišel ten pan doktor u vás v nemilost, tak vlastně ona také upadla v nemilost po té, co ve své laboratoři objevila dva případy. Tehdy jí tam ministr Adam Vojtěch znectil a neprávem, oni neměli nějakou jakousi registraci, ale to je další věc, proč jim nebyla udělená, to je prostě vždycky, jsou zatím hrajou peníze a politické ambice někoho a ano. Když někdo dělá něco fakt naplno jako ze srdce a hlavně teda úžasný odborník, kdy já teda paní doktorku považuji za jednoho z největších odborníků vůbec světových. Protože byla ona první, která to jasně pojmenovala. Všichni si dělají, přesně jak se říká, ty vavříny, že oni jsou ty odborníci a jejich názor je ten pravý. Ale paní doktorka to řekla jasně a nakonec to potvrzují to, co, o čem ona mluvila. Takže... Ano. No, co bychom taky chtěli od bývalého účastníka Superstar, že jo, pana? No, no, ano. Chtěla bych sem teda upozornit ještě tady na další případy, které se tady dějou. Tak minule jsme se bavili o tom, že to není jenom problém tady s těmi nelegálními migranty, ale je tady taky problém právě s Romy. Tady se jedná o, přímo o bandu, tlupu a tyhle ty jsou, oni mají různý názvy, takže tyhle ty jsou Sinti, se jim tady říká, to já nevím, jak to přeložit, jo, prostě patří do nějakého toho klanu Sintů. A většinou to jsou, mají jména takový jako balkánský jména. Takže tady se právě mluvilo o tom, že ta šéfka celého nějakého toho klanu, Bruna Hodorovič se jmenuje, 44 leta, tak konečně jako přišlo se na to samozřejmě, že dostává ten příjem takovej, který je určený, že jo, pro ty nemajetní lidi a že nějak víc než dostává dokonce ještě z nějakého příplatka prostě více než 900 euro měsíčně. A s tím, že se vlastně přišlo na to, že ona s tou svojí bandou udělala více než 100 vykrádaček. Ano. A přišlo se na to proto, že
to vlastně řekla, myslím, že to byla manželka jednoho z těch syntů, která byla věčně bita a mlácená za to, asi to byla manželka jednoho z jejich synů dokonce, jo, ano, ano. Že byla mlácená a bita za to, že se nechtěla právě na těch vykrádačkách a na těch různých vloupáních podílet, tak to asi zřejmě byla mlácená hodně, že nakonec teda je udala. Takže těm se asi možná dostane nějakého teda trestu, ale oni mimo jiné totiž dostali dokonce i jako od města takový to levný bydlení, jo, no, na jasně. Který třeba ty Italové čekají 10 let, ano, a pak ano. Přijde prostě pozitivní diskriminace. Někdo jako ona třeba s 10 dětma, že? Jasně. Moniko, pomalinku se chýlí náš čas, budeme muset končit, máme 3 minuty. Já ti dávám ještě teď minutu jenom pro tebe. Jestli chceš ještě něco říct našim posluchačům, právě třeba k tomu koronaviru, k tomu zlehčování, tak vůbec. No, tak já se asi budu opakovat. Sama víš, mluvili jsme se o tom, že u nás to je tvrdá hodně realita, protože každý z nás má spousta známých, anebo někoho i v rodině, který to měl hodně špatný, anebo který to nepřežil, takže to není taková ta forma prevence, ale spíš opravdu teda se na to reaguje. A jsme opatrní, pozvolna se začíná, tady ty lidi začínají fungovat, zatím je vidím celkem opatrní, i když samozřejmě lidi se snaží nějakým způsobem hýbat, protože to nebylo ani jako dobrý pro to zdraví. Já sama mám trošku problémy s tím natýkáním nohou, takže já tady chodím po bytě, nebo mám to štěstí, že můžu teď, když můžu jako už jezdit mimo teda bydliště ve městě, takže můžu jet na takovou zahradu, kde je zavříno a kde nikoho vůbec nepotkám, takže tam se začínám hejbat. Jo. Ale to je právě to, že každý je svým způsobem opravdu víc, asi bych řekla tady, kvůli těm hrůzám, který se tady jako zažili na vlastní kůži anebo v nejbližším okolí, víc asi opatrné. Dobře, já ti děkuju moc, já ještě musím teda, to si neodpustím, říct, že Monika je báječná kuchařka. Tím, že je jeden doma, tak má na to víc času a tak můžete taky vidět veškeré, jejiné veškeré, ale většinu jejich výtvorů. Nenechte si to ujít, je to fakt super. Seš moc šikovná, Moniko. Náš čas bohužel se naplnil, my se uslyšíme za týden, já se na tebe moc těším a jak jsem říkala, po nás bude odbornice. Takže to bude takové zajímavé. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji, že jste s námi vydrželi až do konce. Jinak na vás čeká náš host Zdeněk Chytra, který za minutku bude s Vladimírem Kapalem na studiu Beta. Moniko, děkujeme moc krát, měj se moc fajn a já se s tebou nebudu moc loučit, my se stejně ještě uslyšíme během týdne. Mějte se a díky, Martine taky. Mějte se hezky, vážení posluchači a poslouchejte i nadále. Naslyšenou. Naslyšenou.